Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru nebo dalšího dílu ze seriálu. A tentokrát se budeme zabývat podzimem. Vítám tady Věru Šourkovou. Ahoj, Věru. Ahoj, Adrianko, všechny vás zdravím. Naši diváci tě znají, ale ti, kteří koukají poprvé, tak bych tě ještě ráda představila. Ty jsi astroložka, numeroložka a zapomněla jsem ještě na něco důležitého? Já myslím, že to hlavně si řekla. No, jaký jsi měla léto, jak jsi se měla? Léto bylo úžasné, velice rychle uběhlo, ale čeká nás krásný podzim. Tak pojďme na to. Začneme zářím, tak co nás tam čeká a nemine? Tak září, vlastně ještě do poloviny září máme stále léto. Na to bychom neměli zapomínat. Pevně věřím, že i když teď momentálně, když natáčíme, je trošku pošmourno, takže se nám ještě ty krásné letní teploty vrátí, tak si užijeme ještě pár letních dní. Léto vlastně trvá až do 23. září, kdy slunce vstupuje do znamení vah a právě toho 23. září nastává podzimní rovnodennost, takže tu dobu se nám nastartuje podzim. Takže ta první polovina září je v podstatě ještě letní. No a jaké jsou astrokonstelace na září? Je to zajímavé. Ta první půlka září ještě je panenská, slunce se pohybuje skrze znamení panu a vlastně toto období můžeme využít k tomu, aby jsme si tak trošku udělali pořádek v životě, aby jsme si vytvořili nějaký systém, podle kterého budeme chtít vlastně během podzimu pokračovat, aby jsme také se léčili nejenom fyzicky, ozdravovali fyzicky, ale i duševně, psychicky. Můžeme se zaměřit na to, co je v nerovnováze a postupně dávat to do rovnováhy, což bude pak ideální, když slunce půjde ze znamení vah, aby ta rovnováha nastala. Jinak od 4. září, říkám to správně, já se podívám, ano, od 4. září se Venuše, což je planeta náš žen, planeta lásky a ženství, to je v ohnivém znamení lva dlouhodobě, protože byla také dlouhodobě retrográdní v zpětném pohybu, tak od 4. září se Venuše konečně obrací zase zpátky do toho přímého chodu. Takže konečně si budeme moct užít kvality Venuše ve lvu se vším, co k tomu náleží. Takže Venuše ve lvu bude zářit, může v podstatě označit sebe sama za královnu. Čili my ženy můžeme s touto energií pracovat. Takže od 4. září nám to nastane. Potom vrátím se zpátky k paně. Ve znamení pany se pohybuje i Merkur. Ten je aktuálně taky retrográdní a v podstatě retrográdní Merkur nás směřuje do svého nitra. Máme vést jaksi komunikaci, rozhovor se sebou samým, se svým vlastním nitrem a tam vlastně najít to, co je potřeba právě vyléčit a co je potřeba zharmonizovat. No, od 15. září jde Merkur vpřed, takže opět, co se týče komunikace, co se týče cestování, tady se nám věci zase hezky rozeběhnou i v tom vnějším světě, nejenom v tom vnitřním světě. A mimochodem, Merkur má celé září moc hezké aspekty. Merkur je, vzpomeňme si, planeta právě komunikace, je to planeta intelektu, našich mentálních vzorců, mentálních pochodů. No a má moc hezké aspekty vlastně na začátku září, 4. září a potom ještě ke konci září, 25. je Merkur v harmonickém aspektu s Jupiterem, což je velmi příjemné. Mělo by být pro nás snadné se něco učit, sdělovat myšlenky druhým, případně diskutovat o něčem. Je to také vhodná data jsou to k případným popisům nějakých smluv důležitých. No a potom ještě úplně na konci září je Merkur v harmonickém trigonu s Uranem a tady nám mohou přijít nějaké zajímavé podnětné myšlenky,
které můžeme právě prakticky zrealizovat. Protože Merkur v Paně je velmi praktický a právě přemýšlí cestami, které nás vedou k něčemu, co prakticky využijeme systematicky ve svém životě. No, pak tady máme Mars, to je planeta naší energie, naší vůle, je to planeta mužství, mužské energie. A ta aktuálně, nebo ten aktuálně je ve vzdušném znamení vah. V tomto znamení se přímý Mars necítí až tak moc dobře, protože váhy je znamení, které vidí spoustu možných cest. Mars prostě ten jde přímo, ten vidí jednu cestu, kdežto váhy vnímají, že těch cest může být i více. Což je pozitivní, ale na druhou stranu nás to může vést určité nerozhodnosti, rozpolcenosti, takže v tomto případě může nám trvat třeba delší dobu, než se rozhýbeme k nějaké akci, ale pozitivní to je, že Mars ve znamení vah je, říká se mu pokojný bojovník nebo mírový bojovník, takže tady bude snaha vést případné diskuze nebo pře spíše tou mírovou cestou nebo tou diplomatickou cestou. Tak, pak tady máme nějaké lunární cykly. 15. září je novoluní v Paně na zhruba 22. stupni Pany a nov v Paně je v harmonickém aspektu na Uran. Pak tady máme opozici na Neptun a v harmonickém aspektu i na Pluto. A toto je ideální období, kdy se můžeme věnovat právě léčení těla i ducha. Čištění případně nějakých negativních myšlenek, které může být docela úvozovka snadné, nebo nám to může jít velmi dobře. No a vlastně je to taková očistá těla, duše, je to uvědomění si toho, co teď je pro nás podstatné, to, co pro nás podstatné není, tak to můžeme ze svého života vypustit nebo se tomu přestat věnovat. Věnovat tomu naši pozornost, protože jak dobře víme, kam směřuje naše pozornost, tam směřuje naše energie a vlastně svou pozorností ty věci živíme. Posilujeme je, takže bychom měli tu svoji pozornost zaměřit směrem, který je pro nás zdravý, který je pro nás očistný a podpůrný. Takže to bychom měli novoluní v Paně a ještě jsem něco neřekla a úplně. Na konci září 29.9. je úplně ve znamení Berana. A to je úplně který vlastně nás vede k takové harmonizaci práce a rodiny. Tady můžeme harmonizovat, uvědomit si, kolik prostoru, kolik času trávíme v práci, kolik času trávíme doma a pokud je něco tak si příliš mnoho nebo příliš málo, tak na to můžeme zapracovat. Je to o uvědomění si také vlastních schopností, dovedností. Beran nás vždycky vede k sobě sama, snaží se nějakým způsobem podpořit sebevědomí, sebedůvěru. Může se tady i v tomto období, můžeme se rozhodnout ohledně práce o něčem důležitém nebo podstatném, co chceme, čemu se chceme věnovat, čemu se nechceme věnovat, jak vůbec, jakým způsobem v té práci chceme fungovat. To by bylo, myslím, astrologicky k tomu září ostce vše. Máš nějaké dotazy, postřehy, Adrianko? Říkáš to skvěle i pro mě, kdo neumíme astrologii, tak se hezky učíme. A vzala jsem si z toho, že během září ještě budeme zpět do rovnováhy, do nějaké spravedlnosti, když by byl nějaký spor, tak to budeme řešit méně konfliktní cestou, ale dovede nás to už do zdárného cíle. Jestli jsem to pochopila správně. Byla to naprosto správně. Numerologicky je září pod číslem 9 nebo pod vlivem čísla 9. A tady
se můžeme věnovat i vlastnímu duchovnímu vývoji, nejenom tedy práci, nejenom zdraví, ale nesmíme zapomínat právě na svoji duši. Takže tady se můžeme i ponořit do duchovních témat, můžeme se věnovat i nějakému rozjímání, případně si uvědomit, které části osobnosti nejsou rozvinuté. Pardon, ten Merkur je ještě retrográdní, je to slyšet. Takže se můžeme věnovat rozvoji vlastních schopností, dovedností, můžeme se věnovat tomu, co jsme třeba, čemu jsme doposud nevěnovali pozornost, tak to zaměřit pozornost tímto směrem. No a potom ještě, když vlastně sečteme číslo roku 2023, což je číslo 7, s číslem měsíce září, což je devítka, tak nám vyjde výsledná sedmička. A sedmička opět podporuje takové duchovní rozjímání, duchovní vývoj. Je to i číslo, které nás směřuje k našim emocím a vlastně učí nás veškeré emoce, pocity přijmout, nehodnotit je, ale prostě přijmout je za své. Tak asi tak. No a co nás čeká v říjnu? Tak, můžeme se podívat na říjen, správně. Tak první polovina října stále nám slunce prochází znamením vah, čili toto období je, jak už váhy napovídají, období, kdy máme dávat svůj život do rovnováhy, do harmonie. Je to také období, kdy speciálně se máme zaměřit na harmonizaci partnerských a mezilidských vztahů. Toto bude do 23. října a poté 23. října slunce vstupuje do znamení štíra a nastává štíří období, které nás vždy vede k takové hlubší transformaci a vede nás k tomu, abychom vlastně přijali veškeré stránky naší osobnosti, veškeré stránky našeho života a pracovali s nimi. Štír nás vede k pochopení, že když chceme něco nového začít, tak předtím musíme uzavřít to, co je staré, to, co se už přežilo. A štír je znamení vojné smrti, což tady bereme na psychologické rovině, čili smrt rovná se změna, rovná se transformace. A opět jsme u toho, že pokud chceme se nějakým způsobem vyvíjet, tak musíme tomu vývoji vzít i to, že vlastně musíme něco měnit, něco ukončovat. Nejde stále plout jaksi ve stejné řece. No a na začátku října, 5. října, Merkur, což je planeta komunikace, intelektu, komunikace, nám vstupuje do znamení vah. A tady bude přát právě takové té spíše diplomatické komunikaci, bude přát tomu, abychom věnovali pozornost nejenom vztahům, ale i případně tomu, co je krásné tady na světě, protože váhy jsou znamení, které milují krásné věci, umění, takže se můžeme více věnovat vůči činnosti, umělecké činnosti. Poté 22. října ten samý Merkur vstupuje do štíra a tady se posiluje zase opět to štíří téma, čili je to transformace. Nejenom transformace, je to třeba i lidská sexualita, takže tady se můžeme hlouběji podívat na vlastní instinkty, pudy, na to, jak to máme srovnané či ne, co se týče našeho sexuálního projevu. Ponořit se více do vášně. Můžeme i z vášně žít život. Vášeň nepatří jenom k erotice, ale měla by patřit k životu jako takovému. Mars, to je ta planeta energie, vůle, mužství,
12. října ze znamení vah vstupuje do znamení štíra. A tady se cítí velmi dobře. Tady se cítí silný, čili ta mužská energie se posílí. Posílí se vůle, no, protože vůle a houževnatost štíra je obrovská. Takže tady tato energie bude velmi silná. A my právě můžeme pocítit potřebu nebo odvahu něco změnit ve svém životě. Štír nás vede k odvaze. Je to znamení, které se málo čeho bojí, takže v tomto směru podpoří právě naši odvahu a naše odhodlání změnit něco ve svém životě. Něco přivést ke konci, aby se mohlo právě zrodit to nové. Tak, tady máme Mars. Pak ještě důležité podotknout, že 3. října, na začátku října, Lilith, což je vlastně taková ta, je to ženská část osobnosti, ale je to ta část osobnosti, která je hluboce v nevědomí a je to taková ta divoká energie, syrová energie ženství, tak ta doposud vlastně do toho 3. října prochází znamením lva, kde nás vede k tomu, abychom si vážili sebe sama a abychom se nebáli projevit, abychom se nebáli i bořivě projevit a abychom se naučili důvěřovat mužskému světu, tak ve znamení Panny tady bude 9 měsíců na to, abychom vlastně si uvědomili, co je pro nás podstatné a co nikoliv. To je zase to panenské téma. Panna odděluje zrno od plev, čili je to o tom uvědomit si, co je skutečně podstatné, co má opravdovou hodnotu pro nás, tomu se věnovat. A taky je to téma, jako když čistoty v životě. Do toho může spadat cokoliv a je to myšleno, abychom se zamysleli nad tím, co vnímáme jako, že je čisté, správné a co vnímáme, že je nečisté a nesprávné. Často to může být zkresleno nějakým naším třeba zážitkem nebo výchovou a teď si můžeme uvědomit, že třeba ta situace je úplně jiná, než jsme doposud vnímali. Je to také, protože Lilith je právě ta syrová energie, pudová energie, tak je to i srovnávání se s vlastními pudy, instinkty. Panna člověka vede v čistotě a vede k tomu, aby byl schopen ovládat své pudy, což je naprosto v pořádku. Ale zase tady musí být určitá rovnováha, abychom úplně ty, abychom se nevykastrovali v podstatě, abychom ty pudy úplně neumrtvili, protože je potřebujeme k svému životu. Takže toto je taky zajímavé téma, 9 měsíců. Je to také téma práce, protože Panna je velmi pracovité znamení, takže tady si musíme, nebo budeme si uvědomovat, jestli skutečně naše práce má smysl, anebo jestli jsme pouhými otroky práce. To bude taky zajímavé téma. A také je to určitý rozpor mezi potřebou věřit a zároveň potřebou logicky něco zdůvodnit, protože Panna je logické, analytické znamení a Lilith nás vede spíš do těch instinktů, do toho, abychom nepřemýšleli, ale abychom jednali. Takže to budou určitě zajímavá témata. Říkám, startuje to 3. října, ale máme na to 9 měsíců, abychom tato témata zpracovali. 14. října nastává novoluní ve znamení vah na 22. stupni ve znamení. A novoluní je ve volné kvadratuře napěťové dynamické s Plutem. No a tady vlastně můžeme výrazným způsobem transformovat mezilidské partnerské vztahy. Můžeme tím, že si uvědomíme, co jakým způsobem chceme fungovat ve vztahu, případně jaké vztahy nám fungují, jaké nám nefungují, dosáhnout určité harmonie a rovnováhy. Tady opravdu se zcela bez příkras podíváme na to, jak třeba i my sami fungujeme ve vztazích a můžeme tady leccos změnit.
A také je důležité si uvědomit, že, že váhy hledají neustále harmonii, rovnováhu. A takže opět ta skutečná a trvalá harmonie a rovnováha je možné ji nastolit jenom uvnitř nás samotných. Takže je potřeba začít harmonizovat sebe sama a nehledat něco, co mě harmonizuje, takzvaně zharmonizuje, sklidní zvenku. No a pak máme 28. října úplněk dýku. A tenhle úplněk bude taky velmi zajímavý a velice silný, protože tady je hezký aspekt. Luna v dýku, která je v opozici na slunce ve štíru, což je onen úplněk, tak ta Luna má konjunkci s Jupiterem v dýku, což je velice příjemný aspekt. A slunce ve štíru je v konjunkci s Merkurem a Marsem ve štíru. Takže tady je neskutečné množství energie, bude to zřejmě velice silný úplně. A tady nás to povede cestou, že můžeme transformovat vlastní přístup k financím, ke hmotě jako takové, k majetku, uvědomit si, že vlastně vše ve světě je energie, i ta hmotou se skrývá energie. A pokud chceme žít v hojnosti, tak právě musíme fungovat na té správné energetické rovině, takzvané vlně. A tady je zase opět uvědomění si, že pokud si chceme, aby naše energie byla zdravá, takzvané vibrace vysoké, tak co nejvíce času, pozornosti je dobré trávit pozitivními myšlenkami, radostí, tvořivostí a důvěrou v život. A také tento úplněk nás povede uzavřením určitých záležitostí v našem životě a uvědomění si toho, že je důležité v životě něco pustit, nejenom stále získávat, hromadit, ale také potřeba pustit, uvolnit prostor pro něco nové. No, tak to by bylo asi tak zhruba v kostce v říjnu astrologicky vše. A z pohledu numerologie, jak se to počítá? Desítka nebo jednička? Jednička. Jednička, to je podpořena, posílena nulou. Kdykoliv je v datu narození nula, tak ta vždy posiluje to číslo, za kterým vlastně stojí. No a říjen, co by jedničkový měsíc, nás právě vede sobě sama k tomu, abychom celkově ten říjen je hodně o vztazích. Uvědomujeme si, že potřebujeme ke svému životu funkční harmonické vztahy, které budou v rovnováze. A druhá strana je, mince je ta, že potřebujeme mít i harmonii a v rovnováze vztah k sobě sama. A o tom je právě jednička a o tom je i celý říjen měsíc z numerologického úhlu pohledu. Takže nás jednička vede k nezávislosti, k samostatnosti, k hlubšímu sebepoznání. My se opravdu můžeme ponořit hluboce do sebe sama, čemuž znamení štíra je ideální také a být v souladu sami se sebou. No, když zase sečteme číslo roku 2023, tedy sedmičku s číslem 1, což je číslo měsíce října, tak nám vyjde číslo 8. A osmička je právě číslo rovnováhy, je to takzvané karmické číslo, ale není se potřeba toho bát, protože když svůj život budeme žít právě v rovnováze, v harmonii sami se sebou, tak dosáhneme vnitřní spokojenosti, dosáhneme toho, co potřebujeme dělat, věnujeme se tomu, co je skutečně pro nás podstatné a smysluplné. Takže během měsíce října bychom měli dosáhnout právě určité harmonie nejenom vnitřní, ale i vnější. Máš nějaké postřehy, Adriánko? Asi to bude jízda, co? To bude. Ale není se čeho dát. No a co nás čeká v listopadu?
Tak, podíváme se na listopad. Opět první polovina listopadu do 22. listopadu je štíří téma, nám tady panuje. Takže transformujeme své životy, zaobíráme se tím, nejenom co chceme otevřít, ale co potřebujeme ukončit a množíme se jaksi dovnitř, do sebe sama. A 22. listopadu slunce vstupuje do znamení Střelce. Střelec je ohnivé znamení, je velice optimistické, vitální. Tady většinou cítíme, jak se nám vlastně vlívá energie do žil. A také Střelec je znamení, které potřebuje zažít nějaké dobrodružství, něco nového, potřebuje také na duchovní rovině hledat hlubší smysl svého života. A den poté, co slunce vstoupí do znamení Střelce, tak vlastně se potkává v dynamické a napěťové kvadratuře se Saturnem v rybách. Což tu rozetvá to značení Střelce trošku brzdí, ale na druhou stranu je to celkem pozitivní, protože Střelec ve svém optimismu a nadšení je kolikrát bezbřehý a často, jak si přehlédne, že to, čemu se nadšeně chce věnovat, je těžko zrealizovatelné ve hmotě právě. No a Saturn, ten povede Střelce k tomu, aby trošičku přibrzdil a aby si uvědomil, zda to, co skutečně chce realizovat, je schopen realizovat. No a Saturn v rybách, ten nás vede právě k hlubšímu uvědomování si duchovních proudů života, takže si myslím, že to bude zajímavé období právě na duchovní rovině. Jinak, 10. listopadu do Střelce vstupuje i Merkur, takže tady máme optimismus, pozitivní naladění mysli, ale právě ještě toho 10. listopadu, jak Merkur vstupuje do Střelce, tak také ho potkává Saturn v dynamickém a napěťovém aspektu. A opět tady máme takovýto počkej, jako to je super, že máš skvělý nápady, ale tak si to trošku srovnáme. Jestli to opravdu stojí za to a jak to chceš udělat a zda to bude zrealizovatelné. 8. listopadu vstupuje Venuše, planeta lásky, ženství do znamení Vach. Tady je doma, tady se cítí velmi dobře, takže Venuše je v tomto období velice silná. Takže tady se můžeme věnovat kultivaci ženské energie, kultivaci vztahů, lásky, sebelásky. Bude to velmi jaksi blahodárné období pro nás. 24. listopadu tady máme Marse, který právě taky ve Střelci. A to bude velká jízda, velká energie, nadšení. A zase tady máme opět takovýto pozor, jako trošičku zbrzdíme a uvědomíme si, čemu opravdu se chceme věnovat. To je pro nás podstatné. Pak tady máme novoluní 13. listopadu, to novoluní ještě ve štíru na 21. stupni štíra. A novoluní je v konjunkci s Marsem, v opozici s Uranem. Zase je tady obrovské množství energie. A trošku ta energie by se měla vědomě brzdit. Neměli bychom jednat hned v prvním impulzu, protože v tam takovým tom nadšení nebo rozhodnutí můžeme ze zbrklosti třeba něco ukončit, uzavřít, co třeba ani nechceme. Takže trošičku s rozvahou, ale jinak ta energie by nás měla vést zase opět na emoční rovině, především na emoční rovině, na psychické rovině, takové regeneraci a k vyvázání se ze všech případných jakých manipulací nebo manipulačních vzorců. Takže v tomto směru to bude ozdravné. Kdekoliv je štír, tak tam je transformace. Takže tady nám nastává právě na tom 21. stupni štíra transformace. Jako taková. Můžeme se třeba, pokud známe svůj horoskop narození, tak se můžeme přímo podívat do horoskopu, do kterého domu, do které oblasti to novoluní spadá
A tady opravdu něco hluboce transformujeme, a protože to je nov, který nejenom ukončuje jednu etapu, ale zároveň otevírá novou etapu, tak tady můžeme nastartovat nové věci. A 27. listopadu máme úplněk ve znamení blíženců. A tento úplněk je zase trošičku brzděn Saturnem, ale vše má svoji světlou i temnou stránku. Takže tady máme trošičku takovou brzdu, ale zároveň tady máme navigaci, abychom svou mentální energií, protože úplně v blížencích se týká způsobu uvažování, způsobu komunikace, učení se novým věcem, tak nás vede k tomu, abychom určité věci dělali s rozvahou, systematicky, pokud se něčemu chceme věnovat, pokud něco chceme začít třeba studovat, čemuž tenhle úplně k nás bude směřovat, tak opravdu to jít studovat do hloubky, nesetrvávat jenom na povrchu a ponořit se do hloubky také. Ten Saturn tady nabádá, abychom nezapomínali i na určité jako kritické myšlení, samozřejmě zdravě kritické myšlení, abychom informace, které k nám přicházejí, podrobili určité kritice, abychom si uvědomili, jestli to s námi koresponduje nebo nikoliv, a podle toho se zařídili. Buď to tomu budeme věnovat pozornost, anebo tomu nebudeme věnovat pozornost. Tady máme, jak si vždycky máme, více cest. Tak, to by bylo asi také v kostce, v rychlosti vše astrologicky, co se týče listopadu. Pokoukneme na numerologii. Přesně. Výborně. Numerologicky je listopad pod vlivem čísla 2. A dvojka nás vždy vede k našim emocím, k intuici, opět k harmonizování já versus druzí. Čili tady budeme harmonizovat opět vztahy, pokračuje nám toto téma. Je to také období, kdybychom se skutečně více měli naladit na svoji emoční stránku, na svoji intuici. Intuici měli poslouchat, nám radí velmi dobře. Je to také měsíc, který nás vede k usmíření, protože pomalu rok končí, takže k usmíření, případně k bilancování toho roku, odpuštění, takže tato práce nás v listopadu čeká. Jinak opět, když sečteme číslo roku 2023, což je sedmička, s číslem měsíce listopadu, což je dvojka, tak nám vyjde devítka. A právě devítka taky ukončuje určité věci, uzavírá a vede nás opět na duchovní rovinu života a uvědomění si toho, že všechno, co jsme prožili v tomto roce do této doby, tak má určitý hlubší smysl. A vede nás to k určitému poznání, protože jediné podstatné, co tady je, abychom se učili, aby se naše duše učila. A toto si myslím, že nám umožní se jako sklidnit a naladit se právě na to, ať prožíváme cokoliv, tak je to určitá učební lekce a tato lekce nikdy netrvá věčnost. Vždycky to má určité omezení časové, takže se nebát, že třeba když prožíváme třeba nějaké nepříjemné období, takže toto nepříjemné období bude trvat do nekonečna. Všechno má svůj konec a také svůj začátek. A tomu nás právě ta devítka vede. Věru, vnímám to správně, nebo co jsi mluvila, tak jsem měla pocit, jak jsou roční cykly. Tak podzim nás nutí všechno pustit, jít do sebe, takové jako generálku, zamyslet se nad tím, retrospekci. Ale to je i v těch planetách teď tentokrát, viď? Ano, je to tady zesíleno a je to dobře, protože když se během podzimu sklidníme, což ještě bude trvat potom dál během toho zimního období, kdy opravdu bychom se měli spíš připravovat vnitřně,
na to nové období, které zase začne s jarem 2024, kdy slunce vstoupí do Berana. Takže to bude ten nádech, to bude ten výskok a my vyrazíme za novými zkušenostmi a novým dobrodružstvím. Ale většinou podzim já vnímám a velmi příjemně i energeticky. Samozřejmě člověk si nemůže tak jako vesele juchat jako v létě, ale má to svoje kouzlo. Je to takové určité zpomalení, sklidnění a právě napojení se na nitro, na sebe sama. My ti moc děkujeme za další milá slova, za vyčerpávající informace. Je jen něco, co by si chtěla divákům ještě na závěr vzkázat? Já děkuji moc opět za pozvání a co divákům vzkázat, prostě věřte sami sobě a důvěřujte cyklům. Bude se vám žít hezky. Děkujeme a zase potom brzy na viděnou. Těším se. Na shledanou, hezké dny.